Takže jsme na nejvyšším bodě ostrova Koh Phangan na vyhlídce. Je to doslova, člověk musí vylízt po skále bez jakýhokoliv jištění nebo zábradlí, ale ten výhled na oceán a na celý ostrov naprosto šílený. You alright? Yeah. Takže tady vidíme, jak se leze nahoru. My to teda slejzáme dolů skrz šutry a skály. A jde se tu po stezce přímo nad džunglí. Ale je tu bezpečnostní lano, to se počítá. Tady už jsme skoro u stezky, zpátky na cestě. A jsme na stezce, teď už se zase jen pochoduje.